No, tady bude vzít na té straně, tady. Ne. Tady to otevřít. No tak tady to bude. Mimochodem všechno. A kočička narození. Lidi to věděli a chtěli pejska s kočičkou překvapit. Hned přemýšleli, co by pejské a kočičce dali nebo udělali. Když si vzpomněli, řekli. Víte co? Uděláme pejskové kočičce k narozeninám na svátku dort. A tak děti uplácali krásný dort z písku, skoro jako opravdu. Máme pro vás dort k svátku narozeninám. Moc vám za dárek děkujeme, děti. Dostala jsem nápad, uděláme si opravdový dort, když zítra slavíme. Jen nevím, jak se takový dort dělá. To je lehké, přidá do něj vše, co máš ráda a co je dobré. Pak bude dort jedna báseň. Dort musí být sladký. Ale také musí být slavný. Teď je čas přidat máslo a zavařeninu. Kdy pak zavařeninu tu já nerad přidaději syrečky, kde já mám moc rád. Dobře, zdá se mi, že je dort málo mastný. Dáme tam špek. A nesmíme zapomenout na oříšky. Dobře, ale dobrá bude taky okurka. A myši. Nezapomeňme na čokoládu, cibuli a omáčku. A teď to hlavní. Šlehanou smetanu. Tak do toho svého dortu dávali a míchali všechno možné. Dali tam i česnek. Česnek a pér. A namíchali tam sádlo. Máme debatu. Konec. Škvarky a skořici. Krupičnou kaši a faro. Denka ocet. Kakao, zelí. A hlavu z husy. No a teď ho dáme péci. No, to se podívej. Toto špíří, toto bubla. To se nám to nepřipálilo. No, to by pak byla. Radši to pejsku zamíchej. Ten špek. Ano. A teď ho dáme před dveře a Vychladl. víš co, když byli ty díky tak hodné, že nás pozvali na ten svůj dort, tak mě zase pozveme na ten náš dort. Tak půjdeme je pozvat. Ale zatím šel kolem toho dortu jeden zlý pes. A jak ten dort vykládal, zavonil mu to do nosu. Tady to mě nějak voní, bude asi něco na můj zub. A tady to je, to si dám. A tak se ten zlý pes pustil do toho dortu. Hltal, několikrát se zapuckal. Hltal a hltal, až do celý dohltal. Pak na to je byl ještě celou kolem vody a dolil se trik. Ne, náš dort je pryč, někdo nám ho vzal. A vyjde tamhle, už leží tlustý pes a heká. To jsem si dal, co no v tom dortu bylo všechno namíchané, že z toho matku vždycky bolení. Heč, to máš toho, že dort nebyl tvůj, měl si toho nechat. Víš, Pejsku, já si s toho nic nedělám, že nám ten dort snědl.
Třeba by nám bylo takhle špatně. To je pravda, ale já mám hlad a já bych na svůj svátek nechtěl mívat. A přitom jsme dali všechno do toho dortu. Nic si z toho nedějte, Pejska a Kočičko, pojďte k nám, já máme od našeho oběda. Tak dali Kočičce a Pejskovi od oběda. Dali jim polívku i koláč. Onejda na svatého Mikuláše si děti řekli. Poslouchejte, Věro, Věrko a Pepo. Musíme udělat Pejskovi a Kočičce radost. Víte co? Já se ustrojím za Mikuláše, ty Věro za anděla, Pepík za čerta a půjdeme tak Pejskovi a Kočičce něco jim přivedeme. Tak dobře. A tak si vzali děti na své přeletí Mikuláše, anděla a čerta a vydali se za Pejskem a Kočičkou. Jen co však uviděli z jiné postavy, udívali se ještě více než předpokládali. To je Kočička. Ale podívejte, to jsou přece jedový boty. A to jsou zase věrčiny střevíce, nemýlím se. To jsou přece Pejskovi tapky. A co pak je tam to, že by Kočičin ocásek? Ale vždyť je to Pejci s Kočičkou a my jsme zase jen Věra a Pepa. My bychom vás s Kočičkou málem nepoznali. To jsem si odehrál. A teď, když se poznali, že to nejsou žádní opravdoví Mikuláši, andělé nebo světí, museli si mu moc, pak si rozdělili dárky a byli rádi, že jim to všem tak dobře dopadlo. Kočičko. Tak. A kde pak takový rohatý? Budeme odpovídat chvílička. Tak. Teda oni škrtají. Tak. Kdo tam je? Tam je. Co tam dělá? Vaří kaši. Čím mastí? Koho mastí? Čím jí? Lopatou má pavici chlupatou. Tak ukáž, co se tam zase natočila. Teď ty tvoje keci. Umím se smát i prát a každý má je rád, ty je račte znát. Kam přijdou, tam běžou, skáčou a tancujou, vysocí jsou na tancouji. Že všechno dovedou, to není náhodou, zkrátka to s přírodou holí. S těšitou jděte se, brzdou se nesnese, smílek se ponese, koula. Slovní stejnka, lenochden prstinka, chodná šmoulinka, šmůla. Farmář v tom zasadí, silák se předvádí, stupa se letí šmoula. Takový šmouly, vždycky však rychloví, není dlouhodý malá. Karamel má svůj rad, zkouší tam čarovat, má z toho akorát. Modrá je modrina, to tě začíná, nadarmo preklíná šmoly. Že by je dostat chtěl, hrne se do konce, v koutě se a zrájel koupí. Lepší je hrát si hrát, si šmoly šmolovat, tak to chci hlavu dát šmoly. Kam přijdou, tam běžou, skáčou a tancujou, vysocí jsou na hlasouji. Že všechno dovedou, to není náhodou, zkrátka to s přírodou kolí. Kam přijdou, tam běžou, skáčou a tancujou, vysocí jsou na hlasouji. Že všechno dovedou, to není náhodou, zkrátka to s přírodou kolí. Kam přijdou,
se šmoulají, hodí do smících svůj modlý sen. Tam, když se dva trpaslíci mlází potkají, tak se pozdraví, hej, dobrý modlý den. My jsme tak člověka, nám hrozně modrá slyší, srdcem do zraka, tam máme modrou duši, kde jsme vždycky fit, máme fit a máme cit, a tak to má být. Nikdo se tam nenudí, tam nejsou volné, a místo měst tam volí školý les. Nechcete to taky zkusit, jako školové, aspoň teď, aspoň chvíli, aspoň dnes. My jsme tak školové, nám hrozně modrá sluší, srdcem ze zraka, tam máme modrou duši, proto jsme vždycky fit, máme fit a máme cit, a tak to má být. My jsme tak školové, nám hrozně modrá sluší, srdcem ze zraka, tam máme modrou duši, proto jsme vždycky fit, máme fit a máme cit, a tak to má být. Školici se do hlediště nemusí ani cítit právodičky, můžou i bez bod. Tak pojďte šmoulici. Tak a než se nám šmoulici usadí, tak máme první překvapení. Následovat bude taneční číslo s názvem Flashdance, je to první část. Když ten film trošku znáte, tak je to
vánoční koncert s laskavým dovolením pana faráře. Jsme moc rádi, že zvolil k možnosti zde nechat zaspívat děti koledy a písně, které se vážou k svátkům vánočním. Doba adventu se již chýlí ke konci a čekají nás svátky, které v současné době oslavujeme nejraději a přípravy na ně nás zaměstnávají obvykle celý čas adventní. Vánoce jsou svátky křesťanské, slaví je lidé věřící i nevěřící a s tím souvisí i návštěvnost kostelů v tomto čase, kdy do nich vstupujeme s určitou duchovní náladou i pokorou a přemýšlíme obvykle o základních hodnotách našeho života. Přeji vám všem za naše žáky a učitele příjemné a poklidné prožití vánočních svátků v kruhu svých blízkých, které máte rádi. Do nového roku přeji všem zdraví, spokojenost a chuť žít naplno každý den. Doufám, že tímto vánočním koncertem se na chvíli zastavíte v předvánočním schonu, naladíte se na strunu vánoční a třeba si s námi i zaspíváte. Na vzácné varhany bude některé skladby doprovázet nadějný 13letý varhaník Matěj Bartoň ze Studeně Vsi.